Většina lidí má z nájemníků větší strach než z finančáků. A upřímně, docela je chápu. Špatný nájemník totiž dokáže zničit nejen investici, ale i nervy a kolikrát i rodinný rozpočet. Ale co když vám řeknu, že existuje cesta, jak mít klid a stabilní cash flow? Ukážu vám 5 klíčů, které používám já i moji klienti, tak, aby pronájem nebyl hazard, ale jistota. První chyba, kterou majitelé dělají, je, že dají na první dojem. Nenechte se zmást drahým autem a značkovým oblečením. Dobrý nájemník nemá co skrývat a sám vám nabídne podklady k ověření důvěryhodnosti. Lustrace je vaše první a nejdůležitější obranná linie. Můžete použít centrální evidenci exekucí anebo další veřejné rejstříky. Stojí to pár korun, ale ušetříte si 10 000. Za druhé, cena není všechno. Nežeňte nájem až na krev jenom kvůli tomu, že ten inzerát vedle má o 1000 korun vyšší nájemné. Jako investor vím, že nejdůležitější je stabilita. Klidně dám o 500 nebo 1000 korun nižší nájemné s tím, že vím, že ty nájemníci mi tam zůstanou. Protože největší ztráta je mít prázdný byt. A i 1 měsíc v roce vám smaže ten zisk z vyššího nájemného. Strategická cena je klíč k dlouhodobé ziskovosti. Třetí pravidlo, méně je více. V bytě nechte opravdu jen to nejdůležitější. Kuchyni, podlahy, světla a sanitu. Nájemník má podle občanského zákoníku povinnost provádět běžnou údržbu a drobné opravy. Čím víc toho v bytě necháte, tak tím častěji budete řešit nákladné opravy s drahým nábytkem a udržováním ho. Prázdný byt vám také snižuje riziko fluktuace nájemníků, protože nájemník si vždycky musí přivést veškerý svůj nábytek, takže bude méně motivovaný k tomu se stěhovat. Čtvrtý pravidlo, inflační doložka. Inflační doložka chrání váš majetek. Pronajímat byt bez inflační doložky je hazard s majetkem. Inflační doložka vám umožňuje legálně navyšovat každý rok nájemné o inflaci, který vydává Český statistický úřad. Díky tomu nemusíte každý rok složitě vyjednávat vyšší nájemné, ale můžete ho postupně každý rok zvyšovat. Dávejte pozor, protože inflační doložku v nájemní smlouvě musíte mít správně a přesně jasně formulovanou, tak, aby byla platná. Takže doložka je takový váš štít proti znehodnocování peněz. Předávací protokol. Poslední, 5. klíč na pronájem v klidu. Předávací protokol je vaše pojistka. Foťte, foťte, foťte. Nesepisujte jenom stavy měřičů. Fotodokumentace je klíč. Můžete nafotit veškeré poškození, poškrábání podlahy, oken, cokoliv si dovedete představit a může mít v bytě hodnotu. Nechte si fotky podepsat nájemníkem a nebo mu je pošlete v e-mailu s předávacím protokolem do přílohy. Fotky jsou totiž v případě sporu klíčovým důkazem a máte se od čeho odpíchnout. Protokol s fotkami je neprůstřelná obrana. Vidíte? I pronájem může být radost a stabilní cash flow. Stačí mít jenom ten správný systém. Doufám, že vám těchto 5 klíčů pomůže k bezpečnější investici. A jestli nemáte čas to řešit, ozvěte se mi buď tady, anebo skrz můj web. Rád se na vaši nemovitost podívám a společně vymyslíme strategii. Pro další obsah mě neváhejte odebírat a házejte lajky. Díky.